Mně ne. Tam filmuj. Dokážu si představit, že byly by pěkný pitlíky s pískem. Karabinku. To dělali právě na ty vaše, na tyhle ty krabice se dělali taky ty černý pitlíky, ne? Nebo špiány. Tyhle reklamní špiány. Černý pitlíky? Takový ty závažový, nebo osvětlovači to používají u filmu. Jakoby s pískem? No. Tak to nebo. Alebo prostě jako kostku, něco. A tak jako, takový 2 kila by to vážit mělo, nejde. On měl kratší ty záběry, máte, jo? Kruku to, tam to se nechci, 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 to se nech